jeden z prvních kontaktů Ancora s Rudym. Vlastně poprvé, co jsou společně bez Tamary, bez Janity, bez jakékoliv jiné slonice. Ruda obvykle s Ancorem problémy nemá žádný, naopak je až dotěrný, až příliš vlezlý. Ancor to víceméně to nějakým způsobem trpí, občas mu nějakou tu ránu dá, ale snažíme se jim ten život ozvláštnit co nejvíce, takže doufám, že se to podaří a že budou spolu trávit víc času, takhle ve třech. Říkám ve třech, tak tady je Max, který s Ancorem má trošku větší problém. Max se Ancora bojí, ačkoliv je to slon velmi sebevědomý a bezproblémový, tak Ancor je jedna jediná věc, která Maxe trošičku, říkám, děsí, ale má z ní opravdu velký respekt. Vidíte, že Ruda se osmělil a už tam s tím Ancorem tráví nějakou chvilku. Max se jde podívat, co se vlastně děje. Takže dneska vlastně poprvé takhle řízeně tři sloní samci vzeo Praha pohromadě. A vypadá to zatím docela dobře. Mají tam seno, mají tam nějaké krmení, větve, otevřené oba dva výběhy, to znamená výběh prostřední bazény a samčí výběh. A myslím, že tu hodinku by tady mohli dneska poprvé vydržet dohromady.